Na to, kdo jsem, se můžeš ptát kdykoliv, kdekoliv a ať si kdokoliv. Nikdy se mi nepodíváš do očí a nikdy se mi nepodíváš na vlasy. Jsem vždycky tajemný, ale pořád jsem tajemný. Nikdy moji tvář nikdo neodhalil. Jedině Josef Macháč. A ten hajzl na to jednou doplatí. Možná jsi mě neslyšeli, ale já mluvím z plný sil. Čareka. Všichni mě serete. Je neuvěřitelný, jak mě serete. Pořád to. A furt nějaká buzerace. Seru na vás, kokoti zajebaný. Ale to, co mi nejvíc sere, je, že nevím, jak se stát spolu. Asi jste moje oči neviděli, ale vidíte moji pusu, moje uši a můj nos. A nikdo neví, co mám na vlasech. A když nevidíte ani oči, není to moc dobrý. Tak. A teď vám to povím, kdo jsem. Jsem Lukáš Moravec. Je mi 10 let, nahrávám videa už od 8. A ještě něco. Kokoti zajebaný. Tohle je pro vás. Ten, kdo mi nedal odběr, takhle asi skončí. Možná. Ale neberte to vážně, já to tak nemyslel, držte hubu. Pro YouTube, a to bych měl říct anglicky. For YouTube, this not useless. No, ale moji tvář nezjistí. Klidně se zeptejte všech, ale nikdo mě nezjistil. Zeptejte se všech. Menta, Titíka, Minecraftáka, Tifa. Ale víte, co bych chtěl Víte, co bych jedinýho chtěl? Kdybych měl 50 odběratelů. No tak. Mente, Titíku, Gamere. Co ještě? Borče 211. Matyáši, Rady, Minecraftáku, Tife, Zepopepo. Všichni, prosím, dejte odběr.